Takže borci, máme tady další díl My Winter Car, myslím, že druhý. A jak to říct, zadařilo se mi v Blackjacku, konečně. Už jsem natočil 2 videjka o tom a ani jednou se mi nepovedlo nic. Teďka už mám 12 000 z těch 4, co jsme měli. Já vám sem pustím něco, co jsem jako nahrál, co se mi nepovedlo a můžete se na to chvilku podívat. Hoši, pojďme. 20 ne, jak je to možný? Tak 500 dám. 500? Jaj, to je moc. A to já nemůžu třeba. 300, hoši. Musíme zase od začátku. Jak jsem prohrál? Co to je za kravinu? Hoši, dám tam 500 pade, nezajímá mě to prostě už. No tak to je... Co? Jo, pěkně, pěkně. 200, tak jsem vyhrál hodněkrát. Zůstanu, hoši. Teďka má, nevím, já jsem to nepočítal, hoši. Tak tomu, jaj, on má přesně. Hoši, maximální 18 stand. Teďka přestřel moc. Ne, to je blbost prostě. Znova za max. 15, hoši. 15, to je málo, Hoši, nevím, co s tím. 15, to je 17, to je pěkný číslo, to bychom mohli dát. Teďka přestřel moc, ne, teď, ne, dám tam největší bet a jedu. 17, stand, pojď, dej tam úplně moc nějak, káčko nějaký, kvečko, ne, prostě on vyhrál vždycky. Takže a teď vlastně máme penízky, jo, to se mi líbí. A zajedem pro leták do města a pojedem to kupovat díly. Takže teďka uděláme Kiliu, to vám ukážu, jak se dělá hnedka. To je tady chlast. A to je takový zbytečný, ale je to přivídělek, takže to uděláme. Napustíme si tady ten kýbl, který jsem bral na začátku hnedka úplně, tak ho naplníme vodou a dáme tam 6 cukrů, který jsem taky kupal na začátku a 1 kvasnice. Je to proto, aby nám to vykvasilo vlastně a ten cukr to prostě pomůže taky tomu kvašení. Tak máme tam 6 cukrů a ještě tam dám 1 ty kvasnice pěkně. A vzhledem k tomu, že už nám nepřibývá voda, tak už si myslím, že je to plný. A hodím to tady na pračku. Tak, zakryju to. A mám to. Tak, krása. Teď už vlastně nám začne kvašení a prodáme to pak našemu sousedovi v bytovce, jakoby ve městě, jo, tam kde bydlíme. Já jsem jakoby toho nahrál docela dost, nebo jako vlastně jenom jsem hrál ten Blackjack a on chytil rage na mě. Ten borec, s kterým jsem to hrál, ten Pigman. Takže jakoby už mě vyhodilo tama a doufám, že ještě budu moc hrát, protože ty díly jsou brutálně drahý a budu ještě potřebovat určitě peníze, jo, takže... Tohle bylo max, co jsem mohl vidět. To je nějaký, jo, 9000 jenom za tlumiče. Sedačky 5000, je to brutálně drahý a já nevím hlavně, co tam můžu dát, aby mi to prošlo technickou. Taxík ještě nemám, ale ten asi hoši vynecháme, protože já ho nebudu potřebovat jako na nic. Já si ty peníze zkusím vydělat jenom tím Blackjackem, což jako je to taková nuda, ale jo, dá se to udělat, aby jsme měli co nejrychleji ty peníze. Takže já se tady pěkně nastartuju. Mám i naštípanou vlečku dřeva, to jsem jako taky zkoušel natáčet, ale vy byste z toho nic neměli. Jo, to je savage. Tak já to tam rovnou vezmu, ten savage tank, já pojedu tím. Dám si cigárko, protože mám vysoký stres. Vezmu si pivka, super. Už nevím jak, ale podařilo se mi bugnout pod texturu. Tak znova. Tak teď už to obejdu, teď už se polepším. Jo, tak se normálně buguju pod celým, super. Tak hoši, nasednem do traku a jedem na to. Tak borci, mám to nastartovaný a jedem prostě na to. Jedem to vyprázdnit a jedem si pro leták a jdem obvolávat čísla prostě. Ono prej to doručení trvá 2 hodiny reálného času hraní, takže to bude úplně jakože brutál čekat na to, ale nevím, něco vymyslíme, prostě nějaký job a půjdem na to. Tak borci, jsem zase na ledě, pojedem přímo. Jinak za kamerou jsem jenom prostě hrál ten Blackjack a rozvedl jsem noviny, takže z toho mám nějaký pár peněz na kartě, ale není to nic převratného. Rozváděl jsem to normálně sorbetem a stal se mi takový fail, že jsem to převrátil na střechu, ale to snad bude v pohodě. To jako nebylo nic extra, to jsem prostě otočil nějak bugem. Borci, už to mám zase nějak otočený, divně, takže jdu to trošku otočit opačně, tak necháme low. A jo, dobrý, už to točím. A hoši, jestli jste nedokoukali minulý díl do konce, tak určitě se podívejte, protože je to sranda, si myslím, a tenhle díl taky určitě do konce, protože ze začátku ty videjka jsou takový nudnější, ale pak jak se rozjede, tak si myslím, že je to jakoby větší sranda, jo, se na to koukat. Takže určitě vám doporučuji se na to kouknout do konce, i když vás to tak nebaví třeba, ale aspoň to vyzkoušet. A ještě
určitě, pokud vás tenhle content baví, tak určitě budu rád za like, za komentář, za odběr. Pokud nemáte, tak určitě prosím dejte. A jo, mě to jenom podpoří v tvorbě a vás to nic nestojí. Takže určitě budu rád. A já tady na to rally, tady se bude jezdit rally, jo. Mě to nevadí, vole, já si zahraju na rally pěkně. Tak bychom se mohli někdy zkusit jít jako závodit, ale nevím, jak se tam přihlašuje. Zkusím to pohledat a určitě si budeme závodit pak s tou další károu. Já si nepamatuju, který chtěl vyvízt tu žumpu, ale snad to nějaký ve městě, tak snad to poznám podle toho, že tam bude sadu toho. Takže to bude 1000 navíc, takže bude mít ještě další peníze a objednám za to díly prostě, no. Ještě rally, prostě Dakar Trakar. Jo, dívej se septikem prostě a jedeš. Tak jsem to zakřikl, už to zase zdechlo, nevím proč. Tam budu muset natankovat tu lepší naftu, podle mě to je kvůli té naftě. Taky se mi povedlo jednou umřít, jo, ale naštěstí mi to respawnulo u toho kostela, takže už je to v pohodě. Zase mě to zdechlo, hoši. To není možný. Se tady vyčistit pumpu na žumpu teda. To je za pičovinu, to furt zdechá, hoši. Podle mě to bude někde tady ta žumpa. Tady někde mě to podle mě ukazovalo. Jo, sedí tam. Podle mě to bylo tady, no. Ale nevím, jak se tady, kde ta žumpa je. Jo, tady. Tak, zkusíme podle zrcátek nacouvat, myslíte? Fanděte mi. A už jsem to myslel. Hoši, no, trošku jsem mu tam přijel ten plotek. Hoši, podle mě jsme tam. No trošku moc. Já to tady otevřu. Jo, je to plný, no, hoši. Tak, super. Hoši, zabrzdím to. Tak, mám problém, nevadí. Vezmu tady pumpu, teda tu hadicu. Vezmu ju a hodím mu tam do toho. Nepůjde sama, že? Zkusíme to tam tak hodit, krásně. Je tam, hoši. A já zkusím teďka zapnout tu pumpu hydraulickou. A snad to půjde, hoši. Hydraulik pump, ukažte, nesaje. Hoši, nic to neukazuje. Jo, už stoupá ta rafička. Dívejte, jak to tady ten motor lítá v tom. Hoši, jde pryč? No jasný, tak se pozná profesionál. Vysaj to krásně. Já si myslím, že jí to chutná, vole. Já to bych vylil na sebe, že asi. Já nevím, jak se to skovává ta hadice. Hoši, nevím, kdy to bude plný. Teda jako prázdný, tak se to chtěl říct. Myslíte, že to bude jako úplně prázdný ta žumpa, nebo že to přestane klesat? Jo, on mi vlastně zahlásí tady ten, že? On mi bude dávat prachy, jak to bude prázdný. Hoši, jo, je to. Děkuju, frajere, děkuju. Litr 200, seš frajer. Tak, hoši, vypnu tu pumpu, to nechám na volnobě, hydraulik pump vypnout a jdu smotat tu hadicu, hoši, a máme to vysátý. Jo, to fakt musím takhle vytáhnout, super. Jo, ona tam jde, super. Hoši, to bych se s tím tady tak nesral. Můžu to tady nějak vrátit, hoši, jako takhle to tam dám jenom, nebo jak to funguje tady? Na to přijdu. Jo, takhle sundám. Ne, nesundám, hoši. Tak, takhle. A to tady, ne. Já to chci sundat, hoši, Tak mám to nechat jako na tom, nebo jak, co s tím mám dělat, hoši? Jak se to podle vás sundává? Jak se to dělá, hoši? Já nevím. Jako, mám to tady nějak vrátit, náhodou? Ne, hoši, já nevím. Tady? Ne, to bude složit to tady, to bude. Mám to nechat tak, jako? Asi jo, to se nic nestane, ne? Open. A tady co s tím, jako, hoši? Já nevím. Mám to jako, že jenom nechat tak, jak to. Hoši, ať mi to neodletí zase jenom ten trak, prosím. Hoši, jak se to tam vrací na to, ta hadice? Že by takhle, jakože? Musím po jednom? Ne, hoši, já nevím. Já to normálně potáhnu za sebou, mně je to jedno. Já to prostě potáhnu za sebou. Tak mám to jít už vysypat, nebo jak to mám udělat, jako teďka? Já to budu zkusit vysypat, no. Mám si pivson. Hoši, už mě to nebaví, furt to tady chcípá. Furt to tady startuje jak dement. To je pínďa, on tam není. Teďka zavřel, jako fakt. Ty vole, nemám na to nervy. Normálně vypustím tady na to, na zem. Já táhnu tu hadicu, že, za sebou. To mě ani nedošlo. Hoši, fakt ju táhnu, nebo jsem mu tam někde nechal? Nechal jsem mu tam někde, hoši. Tož tak to je blbý, to je vřití. A nebo teďka přijede jak na bílým koni, jak Marťas. Jo, tady je. Hezky. Tak pojď, naložíme ju. Tak, hoši, naložíme tam hadičku pěkně. Tak nenapojím. Hoši, já nevím. Už to nebaví, hoši. More pičovina. Hoši, já to dám za chvilku do kabiny, jak mě to nasere moc. No je mi to jedno, hoši. Dám to prostě do kabiny a budu tady s tím spát klidně. Sere mě to už ta trubka. Handling to má, vole, jak kdyby nevím co. A je mi jedno, že to tady bude třeba smrdět. Mi to úplně jedno, hoši. Ale že úplně vám to říkám. Tak, nazdar. A je to tady. No, hoši, krása. KSN, jak se říká. Teďka pojedu na to, koupit si ten katalog debilní. Dobrý, co jste za pičovinu. Hoši, já koupím ten leták a basu piv, protože mi tady dochází, jo. A půjdem ještě zkusit zahrát nějaký blackjack. Abych tady, kolik tady mám nafty, trochu, no.
Trošičku bych natankoval za 200 pěkně. Musíme šetřit teďka. Najdu co nejvíc tady tak z boku. Tak hoši, jdu to tam dát tu naftu. Tak krásně to oddělám, tady víčko. Tak, boom, kartu. Pin, že? Ne, počkejte. 200. Pin, boom. Portaviermenten, otakotry. Tak, dvojka. 2 minuty na to mám, tak to asi nestihnu. Naředíme ten diesel tam. No tak tam je hodně málo nafty, tam se hodí troška, no. Pojď za ty dvě stovečky, no. Tak za kolik tam máme? 69, to je v pohodě. Už to, jak to tak vidím, tak tam dám ještě za víc trošku. Teď cena naskakuje, ale nedá se nic dělat. Já nevím už. Já tam ještě šoupnu za 3 kila, no. Karty to je, takže to je jedno. Už mi dáme 2,5 tisíce litrů, to hodně srál borec. Tam toho moc nevleze, podle mě tam vleze tak 8 tisíc litrů víc, ne? Nebo že by tam vlezlo celých těch 10, si nemyslím. Strašně pomalý to tankování, hoši. Můžeme to přestává bavit. Kolik natáčíme? Půl hoďky, tak to je v pohodě, to můžeme dát ještě víc. Zatím jakože, už mě to nebaví, protože už to hraju tak 5 hodin dneska, ale musím to pro vás natočit, hoši. Nevím, jestli GTAčko vyjde tenhle týden, ale pokusím se ho vydat v pátek asi. Tak budu si za 300 litrů, za 300 korun je tam. Tak zavřel jsem a jdu tady nakoupit ten katalog a basu piv. Katalog pěkně, basa piv a to je asi všechno, hoši. Pojď sem, ohni. Tak hoši, mám to koupený. Já jsem koupil ještě něco jiného, ne? Tak, mám to pěkně koupený. Markety, ten se jak bazož, ne? Asi jo. Tak, vezmu si tady tu basičku piv krásně. To je taxi cap, to ne. Boom. Tak prolezu tady těma dveřma hroznýma. Hodím to tam a jedem, hoši. Nevím kam jedem, ale někam jedem. Absolutně nevím kam jsem ten leták hodil, tady dozadu pěkně. Tak, sedám a jedu. Borci nevím, zatím to nechám nastartovaný. Je tam Pigman? Není, škoda. Kolik hodin? 5 hodin večer, jo. Hoši, nevím, asi to půjdu uložit a počkám, až tady budem. A půjde si ještě zagamblit chvilku trošku. Protože jsou tam ty karty aspoň. Nejsou, ale tam budou. Podle mě to teďka nepůjde, jak natáčím, hoši. Ale kdyby náhodou někdo nevěřil, že jsem ty peníze neviděl tím, tak mám svědka. Ale jestli ne, tak mi to napište do komentářů. Zavolám tomu svědkovi a on vám to řekne. A tak. Tak borci, jdem se tam podívat. Máme 7 hodin, jak by mělo být. Jo, 7 večer, takže 19:00 a jdeme se tam podívat za ním. On už, vím, že v 8 tam byl, ale nevím jestli 7, takže se tam jdu podívat. A když tam nebude, tak to ještě jednou budu uložit a když tam furt nebude, tak už pojedu normálně to domů k sobě. Není tady, borci. Tak zkusím do těch 8 nebo do 9 počkat a pak už to kašlu. Naštěstí tady je takový kousíček, ten záchod, takže jako tak stráv v pohodě přeskákat ten čas. Jo, je tady. Takže v 8, prostě 20:00 je tady už, jo, hoši. Kdybyste náhodou chtěli. Už dáme 250 jenom zatím. Tak, hit. 19 zůstáváme. Hraj to těma klepetama svýma. Doufám, že jsi byl vybrat v bance, ochu. Tak to nevím, to je 6, yes, vyhrál jsem. Takže, hoši, dám za 500. 14, no, ochu, nevím. Zkusím přihodit. Tak to nevím. Prohrál, no. Hoši, dám za litr. Boom. 7, to je pěkný čísilko. 7 je dobrý. Hit, 15. Hoši, nevím. Já to nechám, hoši. 7 plus 7 má 14 a teďka bych mohl přestřelit úplně káčko nebo něco. 7. To je přesně, to je blbý. Hoši, 12, ok, jdeme na to. 10, to je v pohodě. 10 je v pohodě. Hitnu, 15, no tak to nevím. 14 a přestřel, prosím. Nevím. Ne, je to blbý, hoši. Boom, no tak to jsem prohrál, teďka litr. Hoši, ne, jdem to restartovat a jdem znova. Já jsem věděl, že mi to nepůjde na kameru, ale prostě, vole, nevím. Já jsem se dostal po stovkách na 5000 a pak jsem začal sázet po 2000 a pak už to šlo, ale nevím, no. Bylo to jako, měl jsem u toho solidní nervy. Teďka nechci nervovat, protože už je docela pozdě večer a nevím, nechci probudit celý barák, takže prostě musím trošku se klidnit trochu. Aspoň mám zítra co dělat, můžu editovat a ještě natočím asi jeden díl, buď má větrkár, nebo budu hrát GTAčko a hoši. Prostě musím to tryhardit teďka. Tak, boom. Sázím nejvíc, co dokážu. 16, nechám. 8, no. Teďka musí dát málo. Tak teď to přestřelil. Ne. Hoši, boom. 9, to je pěkný. 9 je dobrý. 3, tak to je blbý. To je blbý, hoši. Hoši, tak 14, hoši, nevím, zkusím. 8. Vím? Jak to, že ne? 14, no, blbě. Zkusím ještě, ne, tak dobrý. Hoši, nemám štěstí. Ještě zkusím tak 2krát restartovat a pak už se na to vyseru. Hoši, nevím, jestli mám hrát prostě po 1000, po 100 nebo po 1000. Asi půjdu po 200.
A jednou za čas tam pošlu za 1200. Už ten blackjack je strašně otravný, ale jako dá to, vydělá toho velký peníze, no. Jakmile, to není o tom, jestli umíte, to je prostě o štěstí. Tak 200 jsem říkal. Hoši mi tam nejde dát 200, jenom má. Tak teď, boom, hit. 13, pěkně. Tak, vyhrál jsem. Ne, hoši, já nemůžu počítat. Ne, je to blbý tady ta hra, kámo, nebaví mě to vůbec. Ale prostě, tak teď jsem to projebal. 500 dám, hoši. Teďka jsem měl hodně neštěstí, takže teďka musím prostě 18, pěkně dostávám. No tak přestřelil. Je to moje, hoši. 200. 8 je dobrý docela. Hit. 17 zůstávám. Tak, teďka pomalinku, pomalej, třeba do 12 a pak něco úplně obrovského. 13 a teď velký. 2, 15, teďka něco úplně obrovského. Yes, je to moje. Bum, no tak jsem to vyjebal. 400, hoši. Musím teďka zahrát za ten minulý. Hit, 18 zůstávám. On má 5, hoši. 5, 7. No tak to nevím. Jak jsem prohrál, hoši, co to je? 200, tak teď jsem to prohrál. Hoši, to je hrozný. 4, 13, 20, pěkně. 8 plus 2, 10. Teďka něco obrovského. Ne, 18 a teďka přestřelím, musí, prosím. Yes, je to má. 200, boom, 13. Přihodím, on má 1. No tak jsem to pojebal. Čovina 1. 200, 15, stand. 9 má. 8 teda a plus 2 to je 10. 13. A teď něco velkého. Ne, 16. Já jsem měl 15, no. Hoši, risk. 14, tak to je na hovno. Stand, ať to přestřelí, prosím. Tak teď to přestřelí mě. To je pičovina, hoši. Na cicíčko. Sadím nejvíc a jedu prostě po největších částkách. 12, tak je to v hajzlu. Hoši, resetuju to, nemá to cenu. Jdu znova, hoši, už jdem hodinku, ale nevadí. Já jdu, dokud nebudu mít 14 000, to je můj cíl. To je jenom litr prostě navíc. To kdyby se mi dobře povedlo vsadit těch 1200 a prostě vyhrát hned teď, tak mám 14 000. A to se mi těžko povede, hoši. Ale zkusím to, teďka to jistnu. Hoši, já jsem si koukal různý tutoriály, vůbec to není o skillu, jo. Jako fakt to je prostě jenom o štěstí čistě. Tak, sednu si, největší a jedu. 17, tak, a přestřel káčko, ječko, něco, cokoliv velkýho. Nope. Ne, prostě nemá cenu se tady nervovat kvůli tomu. Jo, nemoc namachrovadej, ne na mě, jak tady máchá rukama furt. Borci, furt se potím a furt je to špatný, ale hoši, už jsem na to přišel, na ten gamble, jak to funguje. Dám si Crazy Wolfík, trošku jenom cucnu a hoši, aby usnul, jo. A jdeme na to. Tak borci, zavřu to, ať mě to nevylije se. Tak, položím to a jdu hrát. Tak, bum. Dědo, ty tady trénuji na ty lyže furt. Jo, nevím, co má za turnaj, ale budu se dívat v telce. Yes, dáme za 1100, ne 1050. Tak, hit 6, tak, 6, 7, 20. Tak teď by mohl, prosím. Má 8, plus 4, plus 6, to je 14 a přestřel, káčko. Yes! Hoši, já to už předvídám. Já už to předvídám, hoši. Mám to silně tady hulí ty cigy. 19, stand, hoši, to by mohlo jít. Tak pojď ty kopítko. Přestřel. No, to přestřel, ne? Jo! 15 000 mých, hoši, 100, po 100 půjdu. Stand a po 100 už teďka půjdu. Já vám chci ukázat, jak chytne rage. Tak teď jsem lose, vole. Teď chytnu rage já za chvilku. Já to cítím. Nice, win. Boom. 18 stand. Tak ukaž se v tobě. 5, 4, 9, 8, to je 17. Přestřel. Yes. Ještě budu rád, aby mě zůstalo 15 000, jo, prostě. A je mi to jedno. Přestřel, plesk. A přestřel, plesk. Je tam 400. Boom. Není problém. 18 stand, kolik to je? 9 plus 13 plus si prebal. Jaj, to je kurvič. Hoši musí tak chrochtat furt. You win, hoši. Tak se to dělá. Boom, stand a přestřel to moc. Jo, že bych vás všechny tady v té hře strčil do kapsy, fakt, přísahám. 17, to je 3, 11, 14 a teďka přestřel ječko. Nevím, to je... Budeš se smát? Pojď sem, jdu si pro tebe. A tenhle vlak už nezastaví. 16 nechám, boom a přestřel to něčím, kvéčkem. Nazdar, nevím, yes. Je to moje. 8, hoši, poslední šance tomu dávám. Prostě pokud mi zbyde teďka 15 000, 11, 15 a jebni tam, přejeb. Ne, hoši vyhrál. Hoši, poslední šance jsem říkal. Díky za prachy, jdu. Hoši, máme 15 000, jo. Takže takhle nějak jsem viděl těch 12. A jo, hoši, jestli ten autobusák mi odjebal můj hovno cud. Ten mu vycucuje matku. Jo, hoši, je tady ta hadice, je tady vzadu. Super, tak hoši. Nažavíme to, připoutám se, nažav to a jedem, go home. To je prostě pindour, ne? Toto si dovolit ke mně jako. Už já nevím kam jet, rovně. Tak hoši, zase jdem na ten let, super. Tak hoši,
jedem na to. Konino, a to se ke zdi až vyskají, ti říkám. Už já jsem s tou úplně přehypen, že jsem vyhrál těch 15 000. To je normálně gamba je život. Ne, samozřejmě srandu si dělám. Gamba není dobrá, ale prostě tady v té hře se to vyplatí, vidíte to sami. Hej, vy breptové, ty vole brepta, to je nejlepší hláška. Vy breptové, já tady jenom já si už dám pívko z vás, už mám problém s vama a dám si pívko a bude to v chillu. Už mám horší fatigue, už mám velký fatigue, už budu muset jít spát. Možná to by mě zajímalo, kde ten v tom keši, kde mám 15 000, jo, jakože. Jestli to mám jako v kapse normálně, tak to by měl jako kapsu jak Gigantosaurus, nebo já nevím co. Zabrejkuju to a jdu chrápat, hoši, jde se chrápat. Zvládl jsem to docela hodně, jo. A počkej, já si musím vzít ten leták, já budu obvolávat zítra ty. Hoši, já to tam musím naskočit nějak. No to nejde. Ty brepto, magazín mám. Tak, vezmu magazín. Brepťáku a jdeme to tady dát. Už vychrápu se a budu objednávat z magazínu nějaký ty mystery boxy. Prostě se vyplatí, víte co. Já musím dávat bacha na to natáčení, protože já to mám na nule, že na nule mám, že se vypne nahrávání, jo, takže musím na to dávat bachový brepťáci. Jdu chrápat. Tak a vstáváme, budíček. Já se půjdu vychcat, uložit si hru, takže to bude ta hoďka, co mi tady zbývá. Hej, vy brepťáci, takže už jsem to uložil. Už je, no už mě zvoní budíček, pěkně. Tak je hodnej. Tak hoši, máme to hotový, budíček. A jdeme se pojat do magazínu, pojat na to. Ježišmarja, mě to úplně ozářilo. Tak, a to nemám, tak si to předělám pěkně do toho. Summer Tires. Jo, tak tomu nevěřím moc, že plus Reims 14, hoši, to se nevyplatí. Non-ascord parts, quality parts. A200, fix your rivet with these. Belt cover, jo to je head, rear stock, viper smo and plate. Air filter. H210 puch. Jsou ty ne, mince tady. Takže some parts for rivet, this young is used. Tyhle díly jsou použité asi. Garage cleaning part sale note, these are used parts. 370 hoši. Non-assorted. Co znamená non-assorted? Jakože, tak já se vyfotím do telefonku. Co se mně líbí tak, jako jo. Do telefonku si to tady vyfotím. Tak hoši, bez tady toho vrchního. A vyfotím si ještě tady tu, nebo tu až potom, Takže hoši, nebo to bych si mohla i zapamatovat, ne? 05404 342. Tak to nevím, jestli pamatuju. 05404 342. No, už jsem to pojebal. 04, hoši, já si to nepamatuju, já si musím otevřít telefonek. Hoši, já až to obvolám, tak se vám ozvu, protože to se nedá vydržet. Tak, bylo to hrozně otravný. Ten první, ten tam někoho mučil, ten druhý, ten byl v pohodě. Třetí, ten nevím co dělal, ten tam prostě byl nějak úplně, ten se vykecával prostě 5 hodin. Čtvrtý, ten byl v pohodě, ten byl krátkej a pátý, ten tam srál někdy tlačil na hajzlu prostě, jo. Takže asi tak, ale to nevadí, to se napraví do příště. Tady vypnu světlo a jo. Máme to objednaný, všecko to máme objednaný, ale co jsem chtěl teďka dělat? Nevím. Zapomněl jsem, co jsem chtěl dělat, takže to jdu zjistit teďka. Jo, chtěl jsem jet k tomu, k Fletarimu. Takže asi vezmu auto, sednu do auta a pojedem k Fletarimu nakoupit ty díly, které budeme potřebovat. A jo, asi tak no. Ono to bude teďka hodně dlouho trvá, než to dojde ty díly, takže máme prostě dost času. Takže já se zavřu do auta a jedu tam. Připoutám se, protože nechci zdechnout. A jdeme cold start, jo? Jo. Tak najdeme cold start, odpoutám se. Jdeme to uložit a ona se ta baterka restarne, nebo jak se říká. Hlavně teďka po těch hovorech to musím uložit. Tak hoši, máme toto, restartli a jdeme zkusit na cold start, jo, sorbetíkovi. Takže otevřu to, hačnu a jdu rovnou. Počkej, čoke, nevím jak se to čte. Nazdar, koke tomu pomohl, vole. Tak, a jedem, Rko a jedem. Hul to nebouhní, prostě to hul nebouhní. Já jsem zapomněl cestu k Fletarimu, hoši. No nějak to zmáknem určitě. Že mě se nejvíc se sorbetíkem osvědčilo jezdit tak na tu 4 a nepřeřazovat, protože ono takhle prostě pomalu se rozjíždíte a jo, jenom když je fakt potřeba, tak na tu 3, ale máte pomalej rozjezd, takže prostě to nenapálíte hnedka do 100 a nevybouráte se. Takže za mě lepší takhle na tu 3 a dusit ten motor. A jo, no my tam pojedeme dlouho vlastně docela, no nevadí. A kam já jedu? Tak z města to možná bude rychlejší, nebo jakože kousek od města, no.
Tak hoši, vyjedeme to na troječku. Tak, krásně. Tak, zabrzdíme. A hulto. Už vlastně natáčím strašně dlouho, já už natáčím 2 hodiny. To bude strašně dlouhý videjko. No, už to máte jako na co koukat, to aspoň. Doufám, že to oceníte lajčíkem a odběrem, jak jsem říkal, a komentář určitě můžete napsat. Můžete napsat třeba svoji oblíbenou barvu do komentářů, jestli nevíte co. Jo, je to fakt jedno, ale něco prostě, ať mě to podpoří. Aha, už tady, no oni to drandí hodně. Ty vole, hoši. Tak teď jsem se dostral málem. To bylo hodně nepříjemný teďka. Já nevím, kam mám vyhýbat se, jakoby. Teďka mám strach, že tady vyletí do protivky a je toho hajzlu. Hoši, já se strašně bojím, že mě někde napálí. Jestli mě sejmou, tak je to hoši blbý. Je to blbý. Toč! Tak hoši, je to blbý. Ne, dobrý. To ještě docela v pohodě, to ještě jde tohle. Hlavně to nezakřiknout, hoši. Tady už je fletary, hoši, už jsem kousíček. Ne, hoši, já vystoupím. A půjdu toto trošku potlačit tady. Hoši, snad teďka nevyjede tady. No, už ho slyším, jak jede. Super. To je nemehlo. On mě sejme. To je... Hej, tak já ho zabiju. Přísahám, hoši, kdyby to šlo, tak by ho mě podřezal. Hej, já to vytáhnu to auto, on mi ho tady zarazí zpátky, ho to nezaj... Mu je to jedno, hoši, mu je to jedno. Tak jednou znova. Nevadí. Asi bych si měl vzít ten pás, že? Si ho vezmu, počkej. Hoši, by vás to mohl tady učit všechny. Tak prejna. Hoši, já to prostě musím vytáhnout. Teď kdyby mě srazil, tak by ho vypíchal, přísahám. Přísahám, že by ho vypíchal. Ne, on má zavřeno, ne? Do 16. Hoši, to ještě nemůže mít zavřeno. Hoši, co to je? Kolik je, co je dneska za den? Co je mape? Kolo. Ne, Monday a pátek, ne? Petek. On je Sunday, hoši. On má podle mě jenom to. Co tady je za projekt, hoši? Ale hoši, asi už to dneska ukončíme, no. Protože to je, hoši, už tady chata, no. Ice track. Fletary. Takže jo. Budu se na vás těšit u dalšího dílu My Winter Car. Nebo u dalšího videjka. Pa.